myself. Take me right back to the start. Takže tohle je akční video, protože my jdeme pro airdrop, že Vojto? Ano, a ještě k tomu po nás někdo střílí. Ale jinak, jmenuje se Minecraftáci. Já jsem Adam, on je Vojta. Natáčí to Adam. Můžete posoudit, kdo to je. Přesně. Jestli uvednete, kdo to je, tak Adam zatancuje. Oh yeah. A nebo zahraje na kytaru. Jo, on umí hrát na kytaru a samozřejmě já mám taky doma kytaru, možná dám, takhle, jestli mě budete sledovat na Facebooku, tak tam klidně dám fotku svojí kytary, to není problém, ale neumí na ní. Jo, přesně, ale ještě na ní moc neumím, budu teprve chodit na kytaru. Na doučování, já budu ho doučovat já. Ale dalesně. Oh. Kámo, já ten airdrop nevidím. On že... spadnul normálně snad do vody. Může spadnout do vody. No jasně. Já nevím, můžeme se zeptat diváků. Takový diváci, napište do komentářů, jestli si myslíte, že ten, kdo z vás hraje Anthem, tak prosím vás napište do komentářů, jestli může spadnout airdrop do vody. Prostě do vody. A ještě jinak zdravíme všechny ze školy, co se na tohle dívají. Přesně, no. I paní učitelky. Počkat, tohle není stream, že jo? Ne, to není stream, to je video normální, Vojto. Já neumím ještě zapnout ani stream. Hele, tady je hořící zombík, ale zdravím. Hele, já jsem asi u militárky, jo, jsem u militárky. Jo? No už jsem to u toho městečka. Dobře, tak já se za chvíli za tebou portnu, já jenom... Kam si sakra zmizel, jako, já myslím, že jsi podle té pláže, nebo podle toho můžete. Já jsem plaval až k tomu vězení a za tím vězením by měl být ten airdrop. No, ale on je full moon, no, jestli si teda uvědomil. To tady už sice nebezpečné, musíme se skrčit pro jistotu. Vezmu si svůj kdybyste se divili, proč tam nemám ten jeden náboj, tak já šikovně, když jsem zapínal tohle video, tak jsem omylem vystřelil a to mě takhle strašně štve. Ale pokud se nejdu mě by zajímalo, kam ten airdrop zmizel. Můžete vidět i další 2 videa na našem kanále. Je to video z Minecraftu a naše intro. Ale naše intro budete moc nalíst na každém videu. A já už jsem u u té díry, teda u toho tunelu. Takže jestli chceš jako militár do militárky, i když je full moon teda, takže by jsem tam moc teď nechodil. Hej, tak já se na tebe portnu. Jo, ale asi tam teďka nepůjdem v noci, je full moon. Ne. Tak pojď tu já ti to rád přijdu. Ano a samozřejmě, jestli tohle ještě nehrajete, tuhle hru, tak ji samozřejmě můžete začít hrát, protože tady hrajou i 2 hodně dobří youtubeři, těm myslím nás, ale i jiný, to je Ment Baxix. Kamera akce. Tudu. Hej Vojto, ukaž prdáček. OK. Tu. To vás vždycky dostane určitě. A koho ne? Tak ať dá. Tak koho ne, tak ať dá co? Nevím. A já slyším dvojitý hlas někoho. Nevím, jestli to je můj. Slyším dvojitý hlas, nevím, jestli to je můj nebo... Já tě slyším v poho. Já vidím jenom ty zombie oči, jak problikujou červeně, ne? A podle těch... Magic. Hele Vojto! Jsi kde? Nejdou nám ukrat nápad nad tím tunelem. A jo, vidím tam oheň nebo něco. Hej, a kde seš ty? No, u toho ohně. Jo, tak tam jdu. Ty jsi zasnul, co? Ne?
Čau. Čau. Podám. Nazdar, bratře, nazdar, bracho. Nazdar. Nazdar. Asi super mega. A pokud samozřejmě nevíte, tak full moon znamená, že zombíci A to jsou hodně, ale hodně agresivní až 5. A to nechcete. A pokud dáte 5 lajků, tak půjdu do tohohle ohně a nechám se zapálit. No. Takže já to pálíš. Chceš oblast? Ne, a ten oheň bere 10% života, myslím, že. Už to nechci ale zkoušet. Jsi ty? Tu, oblast. Jde. Dám. Nechci. Trapáčku. Já bych šel, no tak jako, tak můžeme to, já to jdu risknout. Ty tam jdeš? Jo. Ne, ale nebudu zabít zombíky. Bude tajný jako. Já tě sleduju ze zhora. Ještě to chci daleko hledat. Páršant mě tam sleduje. Tyjo, tamhle ty oči, jakým svítí, je strašný. Kurně, tak tady asi do téhle věži nepůjdu, tak do tamhle ty taky ne, tak čus. Musíme počkat, ale to musíš uznat, že nebojte se dívat, samozřejmě hned do té militárky půjdeme, ale no, prostě když je ten full moon, tak to není moc nebezpečný. A hele, tuhle bejsku, co jsme našli, a jdeme, tak ji můžeme čortnout. Proč? A jak to víš, že tam nikdo není? Mávem. A za druhý, jak chceš jako dát pryč ty pilíře a ty milizdi? Tak na to použijeme, ne? To nejde. Sakra. Ale to... Takže nejde nějaký show. Hele, já jsem... No... A jo, příkaz je nalezen. Hustý. A co? No, že tam někdo napsal shop. Vault nebo tak? No, to je na různých serverech, ale tady to asi není. Já tady kempím přesně na tom, aby jsem nespat. F5. Diváci to uvidíte, jak těm zombíkům nadáme. Možná. No, Já zavřu do voice chatu. Hello, motherfucker. Ne. Ty jsi mluvil do Antaren. No právě, to je Guty. Nemluv do Antaren. Takhle jsme jednou vyjednávali, až nás zabili. Přesně. Počkej. Kdo tady sakra střílí, jako? Máte problém s sáma? Doufám, že to uslyší. Hej, budeme kempit na tomhle, na tomhle. Hej, třeba vyjde a my ho zabijeme. To je obyčejný kód. Tak to je dobrý. Tady myslím, že má ten Quit Survivor. A má jenom asi 14 nábojů. Ne, ono to má jenom jeden zásobník, kámo. Aha, tak to je trapný. Tak asi už dost. Ono, když si dáš ten Quit Survival, tak v tom budeš mít 0, ale když si to přebiješ, tak dostaneš 7 a když to vystřílíš, tak už nemáš žádný. Ty koukej na tu levou bejsku. Je to úplně poplocený. Hej, to bychom si taky mohli udělat. Už jsme to jednou udělali. Ano, diváci, hlavně tohle neskoušejte, protože jako... není to zrovna dvakrát dobrý nápad, protože my jsme to udělali a nějaký týpek normálně rozstřílel železní dveře, pak rozstřílel železní zdi a pak nás zabil. Ale mě jako prvního. Já jsem věděl, kolik mám lepších věcí. No,
To spíš naopak. Tak proč jsi zabil dřív? Počkej, ten oheň zasnul, nebo ne? Se podívat, jo, nezasnul. Jo, to je dobrá zpráva. Ano, sakra, on zasnul, kdo to sakra byl? Víš, co je vtipný? No, Já víš, co by bylo vtipný, kdyby on šel do té militárky a nevěděl, že je Boot Moon a takhle po něm ty zombíci a my jenom tady ze zhora takhle slyšíme s tím, ne? to by, no ale diváci, mě napadlo věc taková, že my jsme se tady dali světla, a tady ty, co svítěj, zapnete generátor, jak svítěj, a kdyby tady někdo šel a byla by noc, tak to zapnem a vypadalo by to jako v hororu. Ano, diváci, tak To je náš plán, to je náš plán do takovýho nápad je fakt hrozný. to je náš plán do budoucna, že jo, ty jsi s tím určitě souhlasil, takže jdem na to. Ne, pomůž. A kde bychom se tady udělali bejsku? Nikde. Proč ne tak? Já už vím kde. A sakra. Ne, nebo ne. Tady ne, tady to je blbý. Já bych se udělal tady. Ty vole, za dlouho bude ráno. Jo, hele, to bude za chvíli. Co to? Hej, tak pojď. To tak ty řekneš. Ty vole, jak dlouho bude ráno? Ano. Se ozývá. No jo, tak to bude za chvíli. Ach jo. Musíme se držet furt tady pomůž těch kamenů, aby se nás nevšiml ten týpek. OK. Jsem poblíž těch kamenů. Tu. Hej, oni přidali, že v kit mediku dostaneš 2 medkit. Fakt? No, dřív se dostávala jenom 1, že jo? Ne, to už měli od začátku. Ty jsi zasnul ten oheň? Ne? Ty jsi tady u naší bejsky? Ne? To není naše bejska. Ukaž, kdo to je? Jo, to je Adam. No nejde vylíst, ale už. Sakra. Takže musíme proběhnout tudy. Nás napadlo ještě s Vojtou, že bychom si udělali tomuhle tunelu bejsku. Mlátička se připojil. Oh. Ale to je trochu, ten to neumí hrát. Jako my. Ano, my jsme profíci. Já jsem říkal, že to neumí hrát. Ano, a proto jsme my profíci. Tak to je teda zajímavý, Vojto. Jsem dlouho neslyšel. Ale jinak zdravíme teda všechny paní učitelky. Napište komentář a dávejte lajky. 100 lajků týdně, 100 lajků týdně. A doufám, že to teda nikdo neuvidí z učitelek. Dnenu. Cože? No by se dostal to, třídní poznámku, ne třídní Dudku, no. Dudku. Oh yeah. Dudku, a ještě k tomu poznámku. Znáte paní ředitelku? No třeba, jestli nejsi z dnešní školy, počkej, na to se fakt bude dívat ředitelka. A nebude. Ne. Pokud to teda nedám dřív na ten YouTube, než ve středu. Kdy máte informatiku. A sakra. Nebo vy si to budete A pouštět. já nevím, jestli vás zajímá, z kolikátý třídy jsme. Svůj to je 5. a já jsem 4. A je to tady dělá víc práce, jsem já. Za 4. Jo, a kdo chodí na informatiku? Ten do Šulin. Jménem Adam. Počkej, ale jak dlouho natačíme už? Ale Já nevím, já bych vybrakoval tu. No já se podívám. Jo, 14 minut, tak to je v podě. Omlouvám se, že jsem to tady vytáhl ten program. Jmenuje se Bandicam. Kdybyste chtěli tutoriál, jak jsem to nainstaloval, tak napište do komentářů. Určitě. A samozřejmě musíte dát aspoň 1 like. Víš, že víc nejde. Že? Víš, že víc nejde, než 1 like. No ale prostě každý lajkujte. A znasilněte to tlačítko. Říká jeden youtuber. Samozřejmě to nemyslete jako
trošku... Jako? Mašíno. Ne? Jdou! Hej, koukej na můj obličej. Och jo. Máš pití? Ba. Tak jsi normální? Já už tam chci. Kdybyste chtěli vidět pohled Vojty, tak napište do komentářů. My to nějak uděláme, ale nevím jak. 1 znamená jo, 2 ne. Takže všichni tam dejte 2. Jakože ne? Ale víš, že nemusíš mačkat F5, ale jenom Alt, abys mluvil. Čau Vojto. Takový alt, sakra. No Alt na klávesnici, prosím tě. Alt jako... No, Čau. jo, já tě slyšel fakt nás přes... Happy se volá? birthday to you. Přes Skype a přes hru. A teď? Čau. Čau. Jo, já tě fakt slyším dvojitě. Super. Hej, za chvíli už nebude konej. Tamhle pes! Ne, to je prostě. Tamhle Vojta. Hej, čau! Čus. Ale Vojto, já už na to prostě nemám. Tak jsi blbej? Čau. Pozítko. Počkej, za chvíli už nebude ten blbej Boot Moon. Ale já chci to, bandáž. Krvácí? Já chci bandáž. Tak tady máš. Nekrvácím, ale hej, dá ti ten dressing, dá ti 40% aspoň. Jo. Jo, dá. Dressing ti dá polovinu. Možná i 60. Výtečně. I tady jsme mluvit prostě, kdyby se na to koukala ředitelka. Paní ředitelko, pardon. Ty jsi vypil vodu? Máš ještě jednu? Máš ještě jednu vodu? Máš ještě jednu vodu? Mám energetiák. No. Máš tu vodu? A? Oj to? No? Sakra. Okej. Oj to? Děkuju. Já. Hej, Vojte, ty držíš pořád to alt? Teď jo. Proč to držíš? Já tě slyším Teď jo. Teď ne. Teď Vojto, jo. No dobře. nedrž to. No tak dělej, ať ten měsíc už konečně zaleze. Teď už zalez, ale ono to ještě pořád pro ty debilní. Já už na to mrdám. Vlastně. Vojto, Co? ne, to je prase. Já tady nejsem. Jak to děláš? Já tady nejsem. Haló? Vojto? Ne! Co? Proč tě to odpojilo? By to odpojilo? Ne, tebe. Mě to neodpojilo. Odpojilo. Teď mi to napsal do chatu. Že? Ježiš, tak to zase jdu jako na tu militárku sám, nebo co, jako bro? No fakt? No tak se zrovna připoj. To video nemusí být zase... No, dobrý, mám nový item. To červený tričko se červeným srdíčkem. Tak to... Já mám lepší, já mám samarickou lavku. Tak se připoj znova. Můžeme jít na tu militárku. Jak to bylo? 9? Jo. Aftermine. Ježišmarja. No, stejně byste to zjistili někdy. Takže my hrajeme... Hej, ty na tu militárku. Ne, já počkám na tebe. Jinak hrajeme na serveru Aftermine, neboli /SK/ENK #9 Aftermine Kids Fast Fault Shop Back Secure plus Battle A Required. Jdeme do militárky. Jo, Hej, tady je ten pigík. nezabíjej ho. Opovaž se, nebo tě zabiju. Oh, To je šunin. Ty debil. Ty debil. Jsem ty. ne, au, ne, nevadí ne. Hej, jdeme do té militárky, pojď. Nezabíjej Piggyho. Dobře. Piggy.
Tak, hej. Jdeme na ně. Na koho? Na zombie. Aha. Tak, Já jdu do běže. Ne, já jdu do těch tanků. jdu za tebou. Opáš se. Neber mi moji M4, kterou tady určitě najde. Já tady je, máme tady. Beri, dělej, vrtíme, jdu M4. Tady tam M4. Hej, mám začít s těma zombíkama? Klidně. Mně to nevadí. Dobře, začnu s mým samopalem. Nestřílej. To je vůl. Říkám, Říká jsem Říkám si nestřílej. Nestřílej. Vidím. aha, Já mám nějak promáčknutý mezerník, já nemůžu vůbec skákat. Do prkna, proč se tam dělá baráky? Vojto, kde jsi? žádný, Aha. Jsou to. Já jsem vlastně tady nic nenašel. Já sakra, zombí za mnou. Tak drej, do prkna, proč já naberu vždycky. tohle je moje, kde nahoru. To vím taky. To je tebe. No, výborně, čus. Já jdu čus. Ne, proč se na to víra? Ne, dělej, běž, padej. Nemáš ten? Ne, já si dám medkit. Dobře. A teď jdu do věže já. Tak. No prostě, já než se nepůjdem do žádný věže. Ale ještě všechno zabarikádovaný. Tak to rozbijem. Hej, tady vypadá M4. Jo? Jo. A ty podívej se. Hej kámo. Já jsem se umlek. Ježiš, co to sakra je? Všechno. Nebo je to tady za štěpíčku, jako, tenkrát. A Um, do prd. Doufám, že... Pojď to. Help mode. Vidíš zasraně. Doufám, že no dobrý. doufám, že se na tohle paní Čelka nedívá. Ano, tohle je trošku agresivní. Jak? Zdravím paní učitelky. Už po druhý to říkáme. Jinak došly mě náboje do Viperů. To mě nezajímá. Musíme vědět, jestli se Jdeme to ještě vyrabovat. OK. Ach jo. Počkej, já chci taky ten military knife. Nedám. Já mám taky. Fakt, ale. Máš tu M4? Jo? Per... Sakra, teď se někdo zeptal, kdo je u military base, koukni se do chatu. Někdo se zeptal, jestli kdo je v té militarce. Jo, já to vidím. My ty šuliné. Ale já to jako zařoval do voice chatu. Já jsem to teď slyšel to, co jsi řekl. My ty šuliné. My ty šuliné. Kámo, já nemám náboje do Viperů. To mě nezajímá. Já zajímá. Já taky nejsem moc teda zrovna. Jdeme pryč, když máme M4. Pojď to. Nemůžeme znovu riskovat, jdem. Ano, lidi, tak tady Jako- vidíte pravý vykradení militarky a ještě k tomu nějaký hráč. Mám tady připamatou kusy. Auto! To asi už funkční moc nebude, co? Hej, ten medkit mi strašně málo dává. Je zamknutý. Vy jste záda, že ten medkit dává méně jak ten drzing. Já bych si tady udělal base. Ale jde, že? No, My jsme plánovali nad tím tunelem. Ano, ale jak vidíte, tak to asi nepůjde. Počkej se! A to jsme... Proč? Ano, pum. Tamhle, ale teď se nedělám, jsem tamhle asi si myslím. Skryju se, radši si už ulehnu.
Ježiš, já se jdu dát táhnout. Hráč! Hráč, Hej, nezabíjej ho! Ne, nezabíjej ho. zdej se, zdej se. Zdaj se, ruce nad hlavu, nebo tě zabije. Dělej! Arkadaş vurma. Arkadaş değil. Vurma. Budeš tým? Ruce nad hlavu, nebo tě střelím do páteře. Tamhle byl druhej. Střílíme! No já to vezmu. Já vezmu tak typu. Jo, já už jsem na místo. Parchant. Já jsem už... Hej, to byl... To ne... No to je Nemersis, toho nedáš. Zabil tě? Já jdu tepá. Ne, Proč ne? ten umřel. Ne. Hej, to byl ten kámoš Nemersis. Já vím, teď jsem ti to řekl. To byl určitě jeho kámoš, ne? Hej, buď to byl jeho, to byl jeho kámoš, nebo... Hej lidi, takhle to řeknu. Tady to, že nás budou zabíjet furt, tak se nedivte, my si nebudeme stavět asi baseku. My počkáme, my si vytvoříme svůj vlastní server. A nebo možná ne. A nebo já strašně ráno stávám brzo, tak možná postavím základní basky. Já jsem se pohnul. Nepohnu, jsi tady. Je, to jsme tak, Vojto, dáme si holýma rukama souboj. Jo, tak jo, na závěr videa, tak 3, 2, 1, teď. Ty já nevidím. A taky ne. Já mi se to laguje. Je taky. Já ti nemůžu praštit. Jo. Jak to, že já ne? To jsou lagy tohle. Cože? Já jenom jak je tady vidím. Mně se to laguje strašně. Ty jsi říkal, ona tady po mně někdo střílí. Tak to jsem taky slyšela ještě. Kdo po mně střílí, sakra? Hej, dáme se ještě jednou? Dobře, tak já se portnu teď na tebe. Počkej, já si něco jenom podívám, jak to vychází. Jo, ještě máme času, jo. Hej, už jsem ti to poslal. OK. Jo, počkej, ještě chvilinku, jo. Jo, už ti to přijmu. Sorry, ale musel jsem si něco vyřešit. Jsi tady? Jo. Ty máš zbraň, to neplatí. Vojto, sorry. Jsi podhote. Do prkila. Já nevím, já ti nezabiju ani. Byl mi kilácel. Srabe. Sorry. Dáme ještě jednou. Tak má vypadat tohle. Hej, zahrajeme si tu hru. Jakou? No, víš jak jsou na těch divokých západech. A jak když zazvoní zvon, tak vystřelí po sobě. Hej, já jsem našel konektor. Co to jako to je to světlo? Já nevím, ale je žlutý nebo zelený, já nevím. Hej, zahrajeme si hru, jo? Že já jsem položil na zem zbraň, která má náboje, jo? A ten, kdo ji vezme první, tak může střílet. Ne. Dobře, hej, já bych se to už ukončil tohle video. Už máme jako Dobře. natáčíme více. Tak počkej, já se portnu na tebe. OK. Zatím čus. Ne. A jo. Hlavně se nehýbat. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like. Pojď to. Já jsem zpět. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like.
pokud dáte 5 lajků, tak bude další video. Ale pokud ne, tak stejně bude další. Ale pokud pokud budeme mít 5 odběratelů, nebo no dobře, tak pokud tady bude 5 lajků, tak no ne, prostě nemusí tady být prostě 5 lajků, ale prostě chtěl jsem říct, že zabiju Vojto. Takže zatím čau.